Víte na tom světě konečně. No to není čas. My jdeme točit tady video. Asi se těšíte, rozhodně dejte like, odběr a já ho taky dneska večer něco ještě natočíme. A já si hrajete Brookhaven, tak o tom to je, co mají jenom rádi Brookhaven, můžou se koukat na toto video. No, ne, jako vždy můžou mít i rádi, protože ti, co nemají rádi, tak se na to můžou i koukat, takže je to úplně jedno, takže, halo? A to stojí jak nějaký vrah, jak ten vrah z Bart Simpsonu, jak ten od Raiderka, jak hrál ten děsivý Bart Simpson, jako jak tam byl ten, ale jako bylo fakt toho divné, že nikdo nemluvil jako o té, jakože jak od Raiderka, o té, no March, jenom Maggie tam byla a Simpson, takže jako fakt já nevím, takže jdeme dál. Dobře se podařilo, ta lampa. No, proč však je zima? Jestli si nemyslíte, je zima, a pište prosím do komentu a já ti dám, se nemohu, dejte like, odběr a já ti dám zase srdce za to, takže jak jste slyšeli. Hej, to je nějaká zlo. Vypal! Hej, to nejde, prostě musím tak otevřít tu garáž, protože já budu třeba, hej, mě by zajímalo strašně se teda nějaká tajná místnost, jako že by se tam mohlo nějak jít. To je popelna, jo, do popelnice. Tam nejde dát. To nejde, tak já jdu odbačit, šup. On má Robuxy. Ahoj. Co? Jak mi mohla dát bán červený z baráku, však koukejte se na mě, já jsem hezké, roztomilé dítě, ale mě jako takhle banuje, to je blbá holka. Víš, víte lidi, takže jakože, no, prostě my se tady Proč tam jsem, Ježíši, kamo, jak se hoube ta houpačka. Ještě aby mě nasadl, hej, já se to zkouknu. Přidám na ní léto, já vím, ale nejsou Vánoce, já se jste... No super, teďka jsem celé mokré, budu se muset převléct. No tak jako, no. Tak, já se musím převléct. Šup, tak. Já si mysleli, že jsem tak zůstal. Dejte odběr. A já si myslíte, že jsem se převlékl, dejte like. Šup, já jste dali like. Tak to máte správně. Ale prosím, odběry taky, promiň, jakože jsem vám to říkal, ale odběry prosím taky, moc jich nemám, ale prosím, jakože nejsem takový chudák, ale prosím, abych poprosil o nějaké odběry. Skoro nejvíc mám odběrů, ale já chci další odběratele, co jako má Raiderko. Tak já věřím do ní. No tak já asi tady nebudu, tady ještě nebudu. To je krásné nebe. Právě dneska sněží a jakože já si myslím, že to bude úplně ten perfektní. My se dneska uvidíme zase večer a budu točit další video a tentokrát to bude zase tady, ale ne, dělám si srandu, bude to v stylu Brainrot.
Takže rozhodně sledujte, co mi tam padlo. Já bych vás poprosil ten odběr. Ona Bruce Lee, však už není zima. Jaké myslíte, že si vezmu auto? Šup. Kde je to auto? Do prčic. Kde je to autíčko? Kde mám auto? Kde já nemám auto? Jestli mi nějaké auto. Škoda, nemám. No, to je škoda, ale třeba, že by se si mohl jednou dovolit. Tak. Koupím motorku. No, konečně to aspoň jde. Pardon, ale nevím, jestli jste viděli někde dítě jako jako jedna motorce. Kámo, já fakt jako a kámo, jak může jet dítě na motorce? Říkal jsem mu tě stát, kámo. Jak? Kámo, to je bezradné. Počkej, jsem prostě nějaké hudbičku. Já jsem nic neříkala, co si něco myslíte, ale já jsem nic neříkala. OG! Muhahaha. Obis. Get out! Nevím, prostě jedem. Chcete jít to jet? Já. Tipnu si do komentářů, co chcete, kolik chcete jet. Nekoukejte se teďka a já myslím, že tolik. Říká správně? Dej do komentářů a já ti dám srdíčko. Jeďko. Karel! Není tu. Je znáte Karla, ne? Od Riderko kamarád. Ten Bozy. Kamo! Co to bylo? Já jsem prostě vyskočil. Jedu! Tak to už jsem nevěděl, ale něco zkusím. Jedu s tím policistou. Naboural do ní nechtěl. Jako se do policie, viděli jste někdy dělal, kdyby bylo rychlé auto, nabourala do policie. No! Jako to bylo tak jsem se vyhl. Jdu tady. Šup! Jeď. Je tady. Šup. To pomoc. Dobrý. Jsem všiml, že tady bylo něco nového. Odbačit. Už to tady nemají. Je to dali pryč. Jo, to updateu asi. Holčičko, kluku. Kámo, já se prostě naboural do holčičky a kluku. Hej, já nevím prostě, jak
to můžu přežít, že já do ní bourám laskavě. Pozor, jde to nejrychlejší auto celým městem. To jsem fakt 10, jako odbočím, nabourám s ním, nabourám. Já ti klidně odvezu, pojď se mnou, kamo. Když jsem malé dítě, tak já to nevím. Kde pocit, on se toho vůbec nevšímá. Teď já jsem malé dítě, tak já ani o ničem nevím. Takže jako... Takže jsem jenom hloupé děcko. Jsem ho zase vzal, kamo, já ho vezmu až tady, kamo, dělej, kamo. Odbočit, dělej, odbočit, rychle. Jeď, a jeď! Kamo, já tady do ten druhý server. Yes! Se nedostane. Já jedu. A pokud mě odvezl, on byl takhle na mě zajít, tak já zase budu na něho zajížděl, takhle nechal odvezem. Uiii! Obočí, to bylo skokánek a už jsme vypli do školy. Yeah. Vlastně rychle zamknout. Šup! A rychle jdu. Ještě musím zapnout. Auto, já rychle musím do školy, Tak, co tady? Já si mám první hodinu. To máme prvou. Ještě zavřít skříň do zavři se. Šup. Aj, běž do třídy, rychle. Máme první Ačko. Pardon, paníčko, já jsem se zdržel. 2x5 je 40x5, co to je? Hej, bychom měli za úkol. Kdo to tam napsal, hej? Pardon, paní učitelko, máš 5 z matiky, do prči, že jsem to věděl. No konečně zvoní, tak já jdu domů, konečně, no. Jako, to teda trvalo. Tady mám moji káru vlastně, kde bude odjíždět. Tady se jdu na káru a jedu. Hej Maty, no, co chceš? Proč máš takovou dobrou káru? Já to nevím, prostě nás dá, jedu pryč. Jedu na hřbitov. Já se koukám na hřbitov na moji starou babičku. Babry se jmenovala takhle. Gingerová. Jmenovala se takhle. Se jmenovala. Takhle se jmenovala. GGGGO. GGGO. A já se pomoct! Já to nemám co dělat, čekaj, já jsem nezabřel. Moje káro, já s tebou budu zase hej, jo, ještě není škola, však je půlnoc a já tu pořád, hej, ale škola je dávno zavřená, tak já tam chci být v 5 B-R-O-O-K, co to? Morej. Jo, ještě hraje ten Roblox. No, takže jedem dál. Fko. Počkejte. To je kamo, to je sranda lidičky. Nebojte, já jsem nezapomněl, že jste tady pořád s náma. My si tady uděláme byt, někde baráček. Hej. Já jsem Matýsek. Já se jmenuji Matýsek a možná to nevidíte, ale já se jmenuji Matýsek, takže já jsem probal domeček a jedu! Odbočit, však proč jde tak pomalu.
Protože tak pomalu, je to jo, už to je oranžová barva možná bude lepší. No, žluté auto, vidím. Taxíka, tak pro dnešek už by to mohlo být všecko. Určitě dejte like, odběr. A tady se s váma Matý se končí. Tak čau. Šup.